Kde se flákáš, frére? To si říkal, že jsem to ztratil. A jestli tady někdo páchá zločinný čin, tak jsem ho natočil. Styl, kam. Počkej, asi tě vyfotím. Stůj, vrať se zpátky. Asi tě vyfotím. Dobrý, vyfocen. Paráda. Prodová profilovka. Zoučínský koně. Tak, objedný. To je jako diktáty. Chápeš? Diktáty. Diktáty. Dáme nějaký diktáty? Pojď sem. My chceme diktáty. Čínský diktáty. Český diktáty. Čínský diktáty a čínský lyže. Čínský lyže. My chceme čínský lyže. Tak, kam si koukneš, samý studenti. Samý studenti. Samý studenti. Tady jsou. Jste studenti? Jo. Jsou to studenti. Jste studenti? Paráda. Tak jistě. Až mi bude jednou 30 let. Budu zpívat. Budu se o nejročník 70. Já chci to video zítra vidět.